Takže čau lidi, vítám nás u dnešního videa a jak se můžete kouknout, jak jsem slíbil, říkal jsem, že za 3 lajky na minulém videu, což bylo Horror Minecraft 1.19.2, tak mám tady dneska pokračování. Děkuju moc za ten úspěch na videu, je tam 400 něco zhlédnutí a 4 lajky. A já jsem říkal, že za 3 bude nová. A já jsem říkal, že za 3 bude pokračování. Takže děkuji moc za úspěch a jdeme se na to vrhnout. OK, tamhle nějaký kámoš, hele. Nazdar. Tak to bylo těsně vedle mě. Hele, já tam mám jakoby ten stromeček. Tady bych docela potřeboval jako vytěžit, tak jestli bys mě tam prosím pustil. Koukám, že asi ne. Tak jo, tak jak to uděláme teda? Jo, aha, nějak, on jde za mnou. Dobrý, zmizel. Dobrý, já už si asi moc nepamatuju z toho minulého dílu. Postel asi máme, co? Postel asi máme, takže... No to je jedno, radši jsem vzal tu vlnu. Masíčko. Proč mám doma Endermana? Halo? No nevadí, jdu si pro nějaký to uhlí. Možná se někam náhodně zakopu, kámo. Skeleton jockey. Nebo jak se to jmenuje? Vička, no tak tam nejdu. Se rozsvítil kam. Možná tady bude uhlí u mrtvýho vesničana. Tak nebude, no. Kámo, z čeho? Kámo, ne! Z čeho mám regeneration? Taková apokalypsa po mně jde. Do anomaly. Koukám, že se asi vyspíme, protože tohle se asi nedá přešít tak trošku. Tohle se asi nedá přešít, takže jdeme se zazdit a... Ne, Herobrine, prosím, teď ne. Teď mě nech být, prosím. Ne, mně došel běh, já umřu. Kámo. Já nemám... Jo, mám jídlo, dobrý. Musím se dojíst. No hele. Kámo, Herobrine tam je, hele, anomaly. Jo, jsem tady pěkný. Tak teď jsem se lekl. Já chci skočit dolů, halo. Než vyhelp. Potřebuju pomoc, nevidíš to? Prosím, ať se zazdím a je to v chilu. Ne, tortur! On jde pryč? Tak to je dobrý, on jde pryč. What? To je Enderman, dobrý. Ještě jsem se na něj nekoukl. Rychle, jdem se vyspat. Co to bylo? Proč se tam reálně někdo spawnul, nebo co to bylo? Ne, nebyl to Can't Sleep, to mi ne... Jo, OK. Hele, já bych tě rád pozval na kafe, ale já nemůžu, víš? Ty fogo! Tamhle ten debil... Já jsem byl zabitý hráčem. Ono rozbíjí sklo a bloky.
On rozbíjí všechno. To je nějaký hráč? Kamo, player? To je nějaký hráč? Já jsem byl zabitý hráčem. On nejde ani zabít, super. Jo, dobrý. On ani nejde zabít, to je fakt nejlepší. Co to je? A co tady na mě koukáš? Tak pojď! On rozbíjí bloky. Hlavně, že jsem to říkal. Ne, nerozbíjej mi můj dům. Hej, kámo. Počkejte. Tak, to nikdo neviděl. Tak, zabili jsme ho. Protože ani zabít nešel. Žádně. Zabít prostě nešel. Hele, kartenka, já bych tě... Já bych tě rád nechal. Ale ty mě ne, že ne? Kam, kdo mě tady ští? Opa. Tak. Co to je? Ono se to proplazí. A teď je v pasti, ne? Nebo to leze zpátky. Oh! Musíme jít pro to uhlí. Musíme jít pro uhlí. Aby jsme si tam osvětlili baráček. Ajaj. Musíme se osvětlit můj milovaný baráček. Teda dotěžit pár dřeva. A tady bychom do té jeskyně mohli kouknout teoreticky i na železo a tak. Takže tam se asi kouknem. Bouchni! Aha, tak nic. To se asi nestane. Dobrý, bouchni. Dobrý. Jo, dobrý. Oholená kráva. Nech mě bejt. Já jdu do té kejvky. Nechte mě, já se jdu schovat do kejvky. Asi to není v hororovém Minecraftu asi úplně není nejlepší, ale... Aspoň jedno uhlí. Tak, asi 4 uhlí máme. Ne, 11. Aha, já už jsem nějaký uhlí u sebe měl. Tak, asi napište do komentářů, jestli jsem už tam měl to uhlí, jestli jsem slepej. Protože tady jsem natížil tak 4. Skeletone. Dobrý, to železo se asi vypečem. Uděláme z toho něco guté. Dobrý, torčky si uděláme. Sklo ještě máme, tak dobrý. Kde to chtělo opravit? Tady. Tam je zombíků. Jo, ten log to chtěl opravit tady. Takhle. Dobrý. Tamhle ten rituál, nebo co to je? Nějaký oltář, rituál. Nevím, co to je. Asi se v tom podíváme na příštím videu. Já si asi nejdřív udělám sekerku, to bude důležitý. Sekerka, pak možná štít, ale štít asi nebude potřeba, si myslím. Protože nejsem nějaký hráč se štítem. Dobře, tady jsem vypěstoval 2 stromy. Tak, tady spam pointer máme. Tamhle nějaký ten rituál.
Takže dům máme hotovej. A jestli byste se příště chtěli kouknout, co je tamhle na tom rituálu, vidíte tamhle za mnou, hezký obličej, tak tady zanechte takových 6 lajků na tady tom pokračování, tady na tom druhém dílu a vám dám odkaz na můj TikTok účet, hodně tam streamů a doufám, že se vám líbí tenhle nový zvuk z mikrofonu. Tak jo, díky za sledování a dejte odběr a like a zatím čus.